8, 7, 6, 5, 4. Startovala poslední finálová jízda skupiny A. A to je skupina Open 4VD. Na prvním místě Vít Padák, na druhém Svatopluk Hájek. A na prvním místě opět Vít Padák, na druhém Kopil. Podíváme se na souboj Vlahoviče a Kobyšimurdy. A třetí Lukáš Diblík. To boj o 4. a 5. místo. A Kuba se dostal krásným manévrem před Igora a ujíždí mu na rovince. 3, 5, 6, 7, Vejta Paláka máme teď klopence, bude najít do rovinky. A pořadí na prvních 5 stále stejný. Parák, Jakobíl, Diblík, A3 dělá Diblík chybu, před toho tam je Kovačivona a Vlašek Zakatěl Igor Pořadí, teď se bude snažit dohnat Čekána Martina. Na druhém místě mezi tím, kde máme Víta Padáka, který tady, takže mají potenku. Trojka tam je třetí Šimurda. Čtvrtý Diblík, pátý nahoru. Vlahovič je dneska Krátopil Šimurda, těsný souboj o druhé místo. Krátopil prozatím stále druhý, Kuba Šimurda těsně za ním. Tak tady vidíte krátý souboj o druhé místo. Teď tady Kuba trošku ztratil. Nemáme víta. První závodník po 3. minutě 1, 2, 6, 3, 5, 7, 4. A teď se podařilo Šimurdovi předjet Jakobila a už se pozavuje. Okamžitě se dostala. Jakobila vyzvěla tady toho výšku a už je za ní minimálně 10. A celá silová rovinka má Šimurda na zkoušce třetí, Jakobila momentálně třetí. Na čtvrtém místě velkou chybu vyšla Diblík. Vlahovič se mu přiblížil na 3 metry. Podaní na 4. 5. místě. Takže stále Padák. Souboj Diblík Vlahovič. Už má dostatečný nástup s Krátopilem. A tady máme souboj na Silverovice, oba dva bílé modely. Diblík, 1, 6, Vlahovič, 4. 5. 3, 5, 7. A teď přibližuje Vít Padák, který možná je pokoula. Máme možná i 4. 5. Kde máme 2. 3. Tak Šimurda má už velký náskok před Karlem Krátopilem. Už je opravdu výtahy ta rovinka. Takže Kuba Šimurda teď nám jde najít do koupenky. Ano, a bude to do cílové rovinky. Tady máme Karla Krátopila. Tady máme další rovinky. A za tím Vít Padák.
už předjel, vypadl Lukáš Dybrý kvůli závadě, Pořadí páté 1, 6, 2, 5, velice nebezpečně jste mohli říct, Parák a dostat právě dostává jedno kolo týto Parák. Takže Parák, Šiborda, opět právě proti trojku Cílou Novinkou. Na třetím místě, čtvrtý místo by měl Glory, a místo prostě za Parákem. 30 sekund do konce jízdy. Takže vlastně do vítěz, na vítězství. No, jo, Vítě Parák s týmem. Před sebou má fotopluka Hajka mladšího. Teď nevím, jestli to bude čtvrté místo tady tohle. No. Vít Parák bez problémů na prvním místě. Na druhém místě Šimona. Tady nejde Čech. Konec. 2, konec. 4, konec. 1, konec. 7, konec. Nejrychlejší kategorie